Ahoj, dneska se podíváme na komponenty na počítač okolo 40 tisíc. Záleží, kde je koupíte, tak se to může pohybovat mezi 39 až třeba 43 tisíc. A bude to samotný počítač bez operačního systému, bez klávesnice, bez myši, bez monitoru. Prostě jenom samotný počítač. Takže skříň je Fortron CMT223S. Bral jsem ho z důvodu, že má na horní straně výstupy ze zvukovky, USBčka, USB-Cčko jsem potřeboval. Napájecí zdroj je 850 W 80 plus Gold Ray Yintek. Značka ještě neměl nikdy, vyzkoušíme, uvidíme, záruka na to je, takže snad to funguje dobře. Tohle. Tak, chladič Fera 5 s dvěma větrákama. No, by to uchladí, píšou do 220 W procesor. Tak, paměti jsou Kingston Fury 32 GB DDR5 6000. Procesor Ryzen 7 9700X, ta nová verze Zen 5. Pevný disk bude SSD NVMe M2 Kingston KC3000 2 TB. Grafická karta je GeForce 4070 Super. A základní deska je Asus ROG Strix B650E/F Gaming Wi-Fi. Tak, to by se měly komponenty. A dál budeme pokračovat s tím, jak to stavíme. Tak, jdeme na to. Dáme desku. Tak, balení desky máme. Kabliky. Wi-Fi anténa. Pásek na vyvázání, manuál, nějaké samolepky, návody. Tak, lepík, nějaký zajišťovací šroubek, nějaký lepík, dva lepíky, stahovací pásky, konektory na připojení konektory kabely na připojení disku. Tak, odbalíme procesor.
Nejdřív vyndat tohle. Tak sundáme krytku. Patici. Tak pozor na ty piny, abyste si to navohli. Dálně do toho vůbec nešahat. Tak. Procesor. Tak tady jsou takový dva zářezy. Podle těch to můžete dát. A nebo ještě podle těch, podle toho označeného rohu. Tak, procesor je tam. Přikryjeme a zajistíme. Tak. Teď tam budeme muset přidat ten chladič. A nebo ještě nejdřív můžeme dát disk. Připravíme si disk. Ups. Jako je zajišťovací kolíček. Tak. Zajistíte. Stáhnete folii na tu teplovodivou pásku. Už půjde asi blbě určitě už. Tak a přidáte zpátky. Se to přilepí, já se tam netrefím. No už. Tak jedna. Tak dotáhnout. Ups. Tak, disk tam máme. Tak, teď to bych chtěl si přidat chladič na procesor. Tak sám to tam vejde. Když tady ty lepíky všude, to je horor. Člověk vždycky někde zapomene, se tam někde přiškvaří. No, snad už někde ani. Tak. Mám tady nějaký držáky. Šrouby, pastu. Sponky na větráky.
jeden větrák, druhý větrák, samotný chladič a návod, bude důležitý. Se tam bude muset zase něco sundovat nebo ne. Tak, teď tam budeme muset přidělat držák toho chladiče. Takže na AMDčko to má přijít touhle stranou nahoru. Vyšel. On to vlastně obrácené se půjde, že? Já doufám, že to půjde na ten původní backplate, co tam je. A tam. Tak, teď tam přijdou nějaký něco z tohohle. A sice... Který? Akorát je stříbrný. Takže by tyhle, tak tyhle tam jdou, ovšem tady z toho obrázku to vůbec není jako jasný, který by to měl být. A vypadá to, že ty černý, protože tyhle druhý tam vůbec nejdou. To tady mohlo být nějak jasnic namalovaný. A není. Tak snad to tyhle. Tam jsou dva takovýhle druhy. A tenhle druhý tam nejde, ten je podstatně širší, ten šroub. Takže jediné, co tam jde, je tohle. To je na AMDčko, tady to bude, jestli to je na Intel, socket nějaký, nebo nějaký jiný. Tak nějaký jiný, jo. Intel nebo AMDčko, nebo nějaký... A tady to vypadá, že všechny AMDčka by měly být. V tom obrázku to fakt není poznat. Tak, teď by tam měl přijít chladič, z toho si dáme tady ten Sairite. Tak, jo, blbost, chladič nejdřív ještě tenhle nesmysl a ten tam přijde, napíšu tímhle nahoru, se to nikde nedotýká a obráceně to tam nejde, že jo. Ale jde. To je vtipný.
Aha. To ti záleží, jestli ho tam chci takhle. A nebo takhle. A jak ho tam chci. Teoreticky, aby to foukalo ne nahoru, dolů, ale... Až to nám tady. Nebudou chladiče, teda větráky. Tak to bude foukat ven z kysny. Až to bude takhle, jak mi to bude foukat nahoru nebo dolů. Dolů je blbost. Takže bych to dal asi takhle. Ups. Kterou stranou, to je asi jedno. To vypadá, že to zrcadlo je stejný. Takže teď zajistíme, čím to zajistíme, tady jsou asi nějaké šroubky. Vypadá to, že to budou tyhle šroubky. A podložka tam není. Něco tady je, ale to není. To je na nějaký intelácky. Tady nejsou, tady jsou jenom šroubky namalovaný. Tak to mi vejlo. Takže 4 šrouby. Jsou to tyhle. Ještě jsem zvědavý, jestli v tom kejsu budou distanční podložky a šroubky na chycení desky. Nebo budu muset vytáhnout svůj stoletý pytlíček se šroubkama a podložkama. Doufám, že to tam bude, protože by si to člověk koupil, neměl toho doma zásobu, tak by byl namydlený. Takže, teď tam chytnám tohleto. Zdá strašně divný, jakože to nemá žádný podložky. Vypadá všelijak. Aha. A budeme teda tohle na krev. Pak snad nám to nebude překážet tady u těch ramek někde. Že bych tam něco viděl. Ještě původně jsem si to chtěl nechat složit v Alze, když jsem tam kupoval ty komponenty. To není reklama na Alzu. Ale prostě jsem to tam kupoval a mají tam službu složit počítač a mě se s tím nechtělo babrat zase po letech. Tak jsem si říkal, že bych využil službu složení počítače, tak jsem se tam ptal, jestli když mi to složej, jestli taky dostanu ty krabice, že jo, od toho, od desky, od grafiky, od zdroje, protože tam vám zůstane spousta věcí, které nepoužijete. Zaprvé, když to pak chcete prodat, někdy po čase, tak určitě se tady prodává s krabicí. A další věc je, že nevyužijete nikdy veškerý jakoby příslušenství. Že? Já třeba tady od toho chladiče využiju teď tady to na to AMDčko, ale zůstane mi tady na Intel plus tady nějaký ty šroubky, podložky a distanční tady ty nesmysly. No a když jsem se tam ptal, tak mi bylo řečeno, že mi to dodají jako hotový produkt, že k tomu krabice nedávají. Což mi teda přijde jako pěkná prasárna. Bych snad dával automaticky, ne? Že když si tam koupím ty komponenty a zaplatím je, takže dostanu od nich i ty krabičky s těma nepoužitejma věcma. Že? To mi jako chtějí říct, že když od napájecího zdroje použiju akorát vlastně napájení na desku,
na jednu grafiku, takže jako ty ostatní kabely si tam nechají. A pak budu chtít třeba druhou grafiku nebo něco jiného tam dát, tak ten kabel jako budu schánět kde jak k tomu. Nebo aspoň tak jsem to pochopil, když mi řekli, že mi ty krabice nedají, že mi dají pouze počítač jako hotový produkt. Tak jako, buď jsem to špatně pochopil, anebo jestli to tak je, tak mi to přijde jako pěkná blbost, to by se tam nad sebou někdo měl zamyslet. Jestli to koupím, tak to snad dám celý, ne? Že chci pouze složit, ne složit a zbylý věci jako nechat někde, který budu třeba časem potřebovat. Tak. Dobro, chci to utahovat moc na krev. Takže. Teď tam přidáváme tohle s tou. Jak jsem říkal, že to dám. Takhle. Tady je důležitý, když tam jsou tyhle, no, sakra, už to je nezhodnuto. Tady ty pružinky, jo, tak to nikdy nedotahujte na krev. Ty pružinky tam fungují jako to, že pokud to není úplně rovný, tak vlastně vám to usadí rovně. Vy když to dotáhnete na krev a bude to trochu křivý, tak vám to na tom procesoru nebude sedět úplně rovně, jo. Co vám tam udělá nějaká taková, že se to nakloní třeba na jednu stranu a pak to blbě chladí. Takže je dobrý to nervat úplně na krev a nechat tam trošku ty pružinky pracovat. Tak, teď natráme pastu, kterou jsem tady někde viděl, nevím kde. Tady. Zase přijde těma drátkama ty větráky, to je taky bezva práce. Vždycky se hlavně pořežu tady o ty plechy. Tak, to tam je, drží to. Dobrý, tak tam dáme pastu. Vůbec se mi nelíbí tady ty díry u toho. To jsem vždycky měl předtím procesory, které byly celý zakrytý. Aby to tam nenateklo ta pasta, nenadělalo to tam nějakou paseku. No. A už jsem viděl kolikrát někdo přines počítač, že si stavil, že mu to nešlo a pastu jako namatlal ze spoda na kontakty a podobné věci. Takový příběh, to by člověk nevěřil, že se to opravdu může stát. Uděláme systém ťupka, s to nebudem přehánět. Jsem tu možná trošku přepisk tady. O, ono se na to stačí. Nic se nemá přehánět, zase kolikrát to lidi fakt přinesli a bylo vyteklý úplně všude okolo, než tam nějakou tu stříbrnou. Asi nebude úplně dobrý. Tak, teď je asi jedno, kterou stranou to tam dám, že jo. Si pak otečím ty větráky. Aha, tady píšou, tady je cosi nahoru. Šipka, tak to zkusíme dát tak. Jo, takhle to bude asi. Tak. No a teď to dotáhnout tak nějak jako... Ježišmarja. Co to je? A už. No, no přesně, co jsem říkal. Tady z té strany tady nějak líp. Ups. To tam nervu přes závidě, ne? To, na té straně se mi to vůbec nelíbí. To se tak divně točí, co? Nevidím tam, leskne jsem. Už tak, teď si to sedlo nějak. Jo, už. Co to se pořežu to? A určitě jako, aby to na tom nějak sedělo, ale kousek, aby mohly ty pružinky pracovat, jo? Nenarvat to úplně na krev, aby se s tím dalo trošku... Už co jsem, trošku povolíme. A jako dotáhnout se to dá vždycky, jo?
Samozřejmě se, aby to tam nějak sedělo. Trošku ty pružinky prostě, aby mohly, kdyby to náhodou nebylo úplně rovný. No, a to dobrý. Prostě, aby to šlo, když tak třeba o půl závitu ještě dotáhnul, nerval bych to na krev. Tak. Teď tam přidělat vetráčky. Tak to bude zajímavý. Tak, že ho to má ještě zubatý. Dobře chytat prach. Takže. A nevím, a tady mi přijde nějaký smysl. Jako aby foukali proti sobě, jo? To je trošku blbost, ne? Bych to udělal, aby to oba foukali jako jedním směrem. Se myslím, nebo jsou udělaný do... Jsou to čekla, ne tam. Jsou to čekla, nějaký tam. Výborně. No, dejme tomu. Tak. Jo, je to tady dobře, ano. Ale já je potřebuji obráceně, já potřebuji, aby mi foukali tam, ne tam. Ale je to tady dobře. Jo, máte stejným směrem tu. To tam vidět tady. Že jsou jakoby stejným směrem, jo? Protože někdy ty lidi to dávají, aby to foukalo proti sobě, to je blbost. Oni musí být tak, aby oba foukali stejným směrem, aby to procházelo skrz ten chladič. A ne, aby se to tam vevnitř sráželo. Takže my budeme mít, takže aby to foukalo tam. Tak, tak tam přidáme tady tu nádheru, to vždycky milu. Takže to bude, jak to tam bude. A takhle. Je to ten venkovní, že jo. No to. No. Tak. A koukám, že to mám nějak blb... Ne, dobře, to mám. Tak, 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 tak nasadit. Pěkně. Se tak. A teď se musím tady to zaháknout. Jou, už to řeže. Šup. Je to pěkně blbě, jako vždy. Au. Nechci být pořezaný. Tak. To blbě. To je ostrý. Au. Tak je to tam z jedné strany. Co tam je vidět na té kameře, prostě to musíte dostat tady do toho zářezu. Aby se vám to tam za to chytlo. Tak, to je směrem tam, takže tenhle bude směrem
Takhle. Ještě jsem se mohl podívat, kde mám konektor na větrák. Abych to pak zase netahal na druhou stranu někde. CPU fan, tady. Dobrý. Tady, takže kabílky tady na tu stranu a kam to tady cvaknem tady. Šup, šup. Tady to šlo nějak líp. Z to půjde už na druhé straně. Tam tady. A mi to nešlo pod to. Tak. Aha. Tam šlo docela dobré a vyskočilo mi to. Tak teď. Cvak. Cvak. Aha. Sakryš. Tak znova. On to svodítlo až tady. Tak šup. Šup. Na druhou stranu. Au. A je to tam. Drží to. Tak teď to musíme jak sladit tady dohromady. Znamená. Jak to uděláme. Jo, vlastně tady oni jsou dva. Takže můžeme dát každý extra, anebo můžeme spojit. Takže asi spojíme. To budeme se nějak svázat. To máme dohromady. Tak a teď je v podstatě asi jedno, který tam dám, že jo. Takže CPU fan. Vidím tady. Obráceně. Tak. Tady to pak nějak s něčím svážem. Někde. Nějakou páskou. No, takhle to tam pak přidělám, aby nám to nalazilo do vrtulí. Tak. Takže chladič máme, disk tam máme. Takže teď to asi usadíme do skříně. Ale ne drátu. Ale tady nějaká odhlučňovací. Co tam vidět? Taková jako pěna nebo tak milimetr něco tlustá. Možná 2 mm. Ale pár to dobře. Kablikujete mraky. Aha, už to můžu asi nechat přidělaný. Spíš to tady pak vyvíst. No, tady návod. Jo, ale šroubky tady jsou. Je pozitivní. Tady návod. Tak snad to nebude jako je boj. Tak se tam co nepřiskřípí. Dobrá bočnice, hele, ta je taky odhlučněná. To je dobrý, to jsem ještě neviděl takový. Ale. Jo, má takový ten klasický plechový hnusný zvuk. To je vytlumený pěkně. Tak, jo, hele, tři větráky. Tak, teď budeme doufat, že se nám tam vyjde ta deska. To jsem o to hodně zvědavý. Tady se nějak. Jo, tady, ale kvůli tomuhle jsem to bral. Potřeba tady USB-Cčko nahoře, aby to nebylo zase někde schovaný, kdo ví kde.
Tak, ale zase sundám brýle, protože vůbec nevidím. Ale tohle se mi tady nelíbí. To je vyvedený tak kravsky, že tam bude překážet ty desce asi. Tak. Dobrý. Tak, tam dáme. Zkusíme usadit desku. Se nám sedějí ty distančky tady. Co se tohle? Jo, hele, tady je to taky vytlumený. Tou pěnou, nebo prostě takovým polepem, hele. Tady je to taky na celém tom vršku, to vypadá pěkně. Tohle je tady blbý. Kam to jde? Ale to budeme muset asi rozpojit. To tam tady bude překážet. On to nepůjde zase. Tak, teď budeme potřebovat zjistit, jestli nám sedějí ty šroubky tady. Takže 1, 2, 3. Tady ty podložky, to je 1, 2, 3. 1, 2, 3 tady. Možná ještě budeme dát tamhle. Juj, to je na milimetry, ale. Na milimetry. Teď samozřejmě tady to překáží. Tak, tohle to se tam vyjde tak tak. Tak, tady už mi vadí ten drát. Tak a už vidím, že je to tady blbě. Takže tady to budeme muset posunout sem. Jej, tam se něco někde chytlo. Aj. Tak, a je to. A jsme v lapáku. Au, no, ještě se říznu to. No to je hodně těsný. Hodně těsný, takže možná budeme muset vyházet nějaké věci, to vypadá. Takže určitě musím posunout tohle sem. Tady to nejspíš jsem se nakouk, asi taky. Pak ještě budeme dávat tady a rozhodně mi tam vadí tyhle kabely. Možná i ten větrák budu muset dát pryč. Tohle mi tam vadí 100%, takže to tam nechci. Tak. Bude sranda to tam pak dostat zpátky, jo. Když to tam nechám, tak si to akorát skřipnu. Tak. Bude to tam nějak za... No. Jdeme tam otázku. Rozměřit ty... Tady ty, takže to je dobře. Tadle díra, tadle taky, tady to budeme muset posunout. To nejde, takže se to budeme muset vzít nějaký, čím to uděláme. Jsem se jistý, že mám takhle malý, tak to vezmu kleštěma na prasáka. Tam jsou takovýhle distanční podložky a to musíte položit tu desku, aby vám tam šly přesně ty díry na to. Aby vám to někde nevyskratovalo desku ze spoda. Vlastně na toto položíte a tady do těch podložek tu desku chytnete šroubama. Takže musíte mít přesně pod každou dírou, co je na desce. No tam vůbec nevidím. Už. Tak. Dobrý. Koukám, že tam bude vůbec asi výborný přístup potom. Je to maličký. Ups.
nějak blbě vyřízlý závit nebo co? Co tam vůbec nějaké je? Už. Tak to je mělo být dobře. A ta poslední. Tady, tady a tady. Tak se koukneme, jestli tam ještě nějaký jsou. A jsou tam. Pytlíček a v pytlíčku ještě menší pytlíček. Ramky dáme tím bokem. To, to je strhnu a bude to všude. Takže potřebujeme tři podložky nebo sloupky distanční, teda tak jeden. No. No i čtvrtá. Tam snad není vyřízlý závit v tom, nebo co? Se to moc nepřetahovat, abyste to neprotočili. Tak, to by bylo, teď tam dostat tu desku nějak šikovně, a tady bude překážet tato blbost. A tohle z toho tady překáží. Tak, no, dejme tomu. Tak, teď to tam musíme nainstalovat. Víš, to je se ta blbost lepící. Sakra. Tak, ale to je jako na milimetry, přátelé. Nebál bych se říct, že ani na milimetry, to je méně jako metr. To, teď to tam dostat. Jo, hele, je tam. Super, krásně to tam sedlo. Tak teď to musíte srovnat, aby vám přesně seděly ty podložky tady na ty díry, jo. Au. A teď se to tam musí nějak zašroubovat, no. Taky zajímavý, protože třeba mi není úplně jasný, jak se dostanu tady od toho rohu. Takže. Já si dojdu pro světýlko, protože bez světýlka tam nic neuvidím. Takže moment. Tak jsem tady zpátky s sebou světýlko a budem potřebovat nějaké šroubky. Jsou tady dva druhy. Takže pozor, oni tam jsou tři druhy šroubků, jo? Tam jsou samořezný, jo? To nemá metrický závit tohle. A tady ty taky ne, takže jsou to tady ty malý s tou kulatou hlavou. S tím jemným závitem. No.
tak se vám stane to, co se stalo mně momentálně. A sice, že se vám to tam zařízne, nejdřív to tam nepůjde a pak se vám to zařízne do toho. A když to budete chtít vytáhnout, tak vám to půjde s tou podložkou. Takže znova a lépe. To je tak, když už nevidíte, no. Bez brýlí už to je špatný na blízko. Takže znova. Desku dovnitř. To fakt na těsno s těma drátama tady už ne. Tak. Teď už to snad bude dobrý. Bum. Světlo na hlavě. Jo. Tak zlehka, aby s tím šlo hýbat. Sakryš. Tady mlátím hlavou. A zase na hlavě světlo a třískám s tím tady do tý toho rámu, kde mám chycenou kameru. Tak. Ještě bude zajímavý, se tam teď dostává na ty konektory, až tam budu strkat ty kabele. Vybíral jsem tu skříň podle toho, co tam psali rozměry a vejšku toho větráku a grafiky, aby se to tam vešlo. Tady jsem nechtěl žádnou velkou krávu, jak jsem říkal, potřeboval jsem tady ty konektory, tu USB-Cčko, aby to bylo nahoře, abych k tomu měl dobrý přístup. Vypadá to, že se tam vleze opravdu jako tip-top, ale je taková pěkně malá ta skřínka. To je žádná kráva obrovská. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aha, tady, si říkám, mi chybí jeden šroub ještě, nebo přebývá teda. Tak, teď to dotáhnem, zase zlehká. Tak, desku máme uloženou. Tak, tam asi strčíme paměti. Nebo zdroj. Už nabývá vlastně paměti zdroje grafika. A za to zapojit kabely. Takže chladič tam je, procesor pod tím, pevný disk tam máme. Vypadá to, že ramky se vůbec tady nebudou dotýkat, nebo že ten chladič nějak nevadí. Akorát zajímavý se pak dostat tam s tím napájením.
A jedna grafika, druhá grafika. Tady už by se nevešla asi jako dvouslotovka, kdybyste chtěli dvě. Ale jinak je to akorát. Takže teď půjdeme asi na ten zdroj. Tak, teď se pustíme do zdroje. Šroubky na přichycení zdroje, nějaký návod, napájecí kabel. Zdroj. Zauzlovaný, že se to nedá dostat. Dáme zdroj do skříně. S tím budeme se asi kam ohnout. Tak tady už jsem vyvedl, jak jsem tam odpojoval ten ventilátor kvůli té desce, jak tam nešel, tak to už jsem zpátky vyvedl. Tady zpátky je to propojený tady s těma třema dopředu. Takže tam dáme zdroj. Dáme ty kablíky a zapojíme kablíky.
co víc. Takže budeme potřebovat tady napájecí do desky. To je SATA kabel, to nepotřebujeme. Tady procesor. Molex. Taky netřeba, tohle taky ne. SATA kabel taky ne. Tak tohle z toho. PCI, to má grafiku. Takže první. Jej. No je zajímavý. Takže budeme potřebovat tohle z toho. Tak jak je to vymyšlený. Která strana jde kam? To je jedno, nebo to není jedno? Taky omlávánky do zdraje. Takže čtyřpinové SATA penze. Jo, a kterou stranou, to už se to nerozumí. Jestli tohle jde do zdraje. Se obávám, že tam takhle nic neuvidí tam. Jo. Takže tohle stroje do zdroje, do desky půjde tohleto. Pěkně teď to mít teda. Tak, popsaný. Není. Takže já musím svoje brýle se, protože tak, takže napájení desky, tady ten dlouhý velký desen, to cvaklo, stejně tam vidím prd. Jo. Tak to máme pán desky. To jsou ty další přídavný. A jako bych řekl pravdu, tak tam vidím úplný kulový. Super. To asi nepůjde natočit tohleto. Přátelé. Tak už jsem to tam všechno zamotal, ty kabliky. Jsem to musel vypnout, protože prvý jsem se tady o tom mlátil do hlavy, o tu kameru. Stejně tam šlo prd vidět, já jsem tam už vůbec neviděl, takže jsem tam nemohl dostat ani ty ruce. Ale o tom vesměs není jako to nic složitýho. Tam máte všechny ty konektory, jsou označený. Jak ty napájecí, tak to, co jde tady dopředu,
vlastně tady USBčko, USB-Cčko, tady je vytažený ten, to nevidím, tady je vytažený audio a tady jsou akorát to HD ledka, power ledka, reset switch a power switch. To zapojíte podle tady manuálu, máte uvedené ty konektory, kam to přijde. Nic složitýho, takže teď už nám zbývá jenom paměti, grafika a pak ještě nějak tady trošku ty dráty nějak trošku uspořádám, to vyvážu a mělo by to být celý. Takže paměti, ty by měly být podle návodu, by měl být slot A2, B2, když jsou dvě. Nebyla jenom jedna, tak A2, když jsou čtyři, tak už jsou všechny čtyři sloty. Takže si připravíme slot. Aha, kam to mají nějaký na kuš? Pětky? Ne, taky to mají vyklapecí. Ale jenom na jedné straně asi. Tam jsem zjel otevřít, ta škatula. No. Tak. Těch pamětí by měly být zámky, takže by tam neměly jít strčit obráceně. Takže by to měl být tenhle. A už vidím, že to tam je blbě. Nebo ne. Tak, to tam zajelo. Tak a ten poslední. Tak. Tak, rámky tam jsou. Mám, že dobře. To tam není zase vůbec nic vidět. A obráceně by to tam i strčit nemělo, protože to má zámky. Tak. Teď už nás čeká akorát grafika. Si vraze nějakou šponu z toho do prstu. Takže ta by měla být dvouslotová. Asi. Málo místa, aby to větší stůl. Tak co pak to máme tady? Aha, tady je redukce. Ale to mi potřebovat nebudem, protože tenhle zdroj má přímo tady ten napájecí prvek pro tyhle grafiky. Takže tady máme. Ježíš, kdo tohle z toho vymyslel, proč na to furt lepí tady ty srágory plastový. Neskutečný. Děs, děs, běs. Tak, nezapomenout sundat tady krytku slotu, konektoru. Když on to je snad i zezadu, ten bordel nalepenej. Pane bože. Úžasný. Tak, tady to je 4070, super. Tak, tady jsou krytky na konektory. Takže grafiku
tam grafiku se někde položíme. Uvolníme si tady dva. Tam vidět, není tam vidět. Tady dva sloty. Takže ty dvě krytky. Tak. Aha. To je to asi vymyšlený ještě jinak. A nevím, co na tom videu bude vidět, protože bych chtěl ještě širší ohnisko. Nějaký záběr někde z boku. Tak, to je prostě takovýhle krytka. Tady se sundají tyhle ty dvě záslepky. Hrcneme tam grafiku. Tady bude něco překážet někde. Tam nevidím. Tak jsme tam, nejsme tam. Aha. To je změna plánu. A to je tato ta krytka, ne to horní. Takže tady to se přestěhujeme zpátky. By to tam mělo zajet. Tak, slot, já tam vůbec nevidím. Ale tak, teď. 3, 2, 1. Šup, je tam. Tak, teď grafiku tady zajistíme těma dvouma šroubkama. V tom slotu. Se obávám, co tam půjde vidět, jakože je to celý černý, leskne se to. Tak snad tam něco uvidíte. Tak, ještě tam dáme tady tu krytku. Dá tam zase z nějakého neznámého důvodu. Nechce sedět. Proč se tam nesedí? Už. Pojďme napáňovat grafiky. Nevidím zhola nic. Tak, cvak. Je tam na doraz. Tak a teď, jestli to máme všechno dobře zapojený, tak se to připojí ke šťávě jak monitoru, jak by to mělo skočit. Takže já ještě zadělám ty kabely, tady nějak trošku líp zpracuju. Z druhé strany zadekluju to, nebo deklovat to ještě nebudu, vyzkouším to, když to bude fungovat, to zakryju. Tak to je všechno, počítač je hotovej. Takže na první dobrou.